dámy a páni, Jan Kraus. Dobrý večer, děkuji. Dobrý večer, dámy a pánové. Všechno klape, všechno šlape, země podle všech parametrů ekonomických prosperuje, nezaměstnanost nízká, všechno je výborný a najednou najdu, že u nás je jenom v loňském roce zahájeno 700 tisíc exekucí. 700 tisíc. 700 tisíc exekucí, to si představíte, že to není ten jeden člověk, co má exekuci, on většinou má přinejmenším partnera nebo přítele nebo druha, družku, ale často mají rodinu a tak dále. Čili z toho je vidět, jak širokou část lidí to musí postihovat, jak si ty dopady. A do toho kolem poloviny těch exekuovaných mají víc jak jednu exekuci, spíš 4 až 5. Ohromné množství těch exekucí je do částek do 10 000. Tak když jsem si čet tyhle ty strašlivé zprávy, tak jsem dospěl k tomu, co bylo v těch informacích, že hlavní problém je vědomost těch lidí, jak nakládat s penězma, protože velká část těch, co mají exekuci, si půjčovala na vánoční dárky letos i loni a to už měli exekuci a přesto si půjčovali. Takže je to nevědomost o tom, co jim exekuce způsobí, ale taky nevědomost o tom, jak nakládat s penězma. A to si myslím, že je ohromný problém. Protože ta nevědomost, jak nakládat s penězma, je nevědomost. Ale myslím si, že to nebude ten hlavní problém české společnosti, když všechno ostatní celkem funguje, tak se ukazuje, že hlavní problém je tedy nevědomost obecně. Lépe řečeno, naše malá vědomost, neboli lépe řečeno, ještě lépe řečeno, naše nekvalitní vzdělání, to platí i pro mě. Thank you.